Divadlo pohádek uvádí Karel Máj, Vinetů, první díl. Čte Krištof Nohýnek. Kapitola čtvrtá, Kleký Petra. Třetí část. Inčuču napravil, že nestrpí, abyste rozměřovali na lovištích jeho kmene. To stačí. Ještě dnes odejdete. Náčelník se teď vzdálí s Vinetůem svým synem na dobu, kterou nazývají bledé tváře jednou hodinou. Až se vrátí, dostane od vás odpověď. Odejdete-li, budeme přáteli a bratry. Nebudete-li chtít odejít, bude mezi vámi a námi vykopána válečná sekira. Jsem Inčučuna, náčelník Apačů, a domluvil jsem. Hau! Tak teď bylo řečeno to slavné indiánské slůvko, znamenající konec všem řečem. Už jsem se rozhodl, hotovo, skončeno. Nebo jak by se různě dalo přeložit. Teď by Indiány k dalšímu rozhovoru nedostal nikdo ani párem koní. Oba Apačové se taky už zvedli a pomalým důstojným krokem se vzdalovali, až zmizeli v zákrutu na konci údolí. Jen kleký Petra se ještě zdržel. Vrchní inženýr ho prosil o radu, ale hrbatý muž odmítl. Dělejte, jak rozumíte se, řekl. Ale myslím, že náčelník měl úplnou pravdu. Děje se zločin na rudém plemeni. Vím, bohužel, že indiáni se sotva ubrání. Odejdete vy, zítra sem pošlou někoho jiného. Ale přesto, berte náčelníkovu výstrahu vážně. Po těch slovech se také zvedl, pokynul rukou na pozdrav a vzdaloval se za apači. Zřejmě se chtěl vyhnout dalším otázkám a naléhání. Rozběhl jsem se za ním, Sir, dovolíte, abych vás aspoň kousek doprovodil. Nechci vás ovšem obtěžovat. Ach ne, vůbec ne, řekl živě kleký Petra. Proč byste obtěžoval? S vámi si pohovořím docela rád, ačkoliv jinak se styku z bělochy, pokud možno vyhýbám. Ale vy zřejmě patříte k těm rozumnějším. Myslím, že nejsem smart boy, ostrý chlapec, jak tady říkají, a taky doufám, že nikdy nebudu. Hmm. To se tedy lišíte od všech svých krajanů. Já nejsem američan. Pocházím z Evropy, z Německa, upřesnil jsem na vysvětlenou. Tak to jsme krajané, podíval se kleký Petra. Aspoň částečně. Já jsem se totiž také narodil za oceánem, ale teď se ze mě stal apač. Divné, že? Proč? Říká se přece, že cesty boží jsou nevyspytatelné. Konečně i ty nejpodivuhodnější věci se obyčejně dají vysvětlit docela přirozeně. Máte pravdu, přisvědčil živě, máte úplnou pravdu. Nadaný studen, tulák a nakonec z vlastní vůle apač. To zní skoro neuvěřitelně. A přesto v těch osudech není nic nepochopitelného. Očividně ho těšilo, že si se mnou může pohovořit. Vybídl mě, abychom se ještě na okamžik posadili do trávy do stínu stromů a začal se mě zevrubně vytávat na mé osudy, co mě sem přivedlo, i na spoustu jiných věcí. Odpovídal jsem otevřeně a přitom pozoroval jeho zvláštní tvář rozrytou hlubokými vrázkami, poznamenanou zřejmě zoufalstvím, vnitřním bojem, nouzí i odříkáním. Jeho oči však byly velmi klidné a tiché. Podobali se hluboké vodě v jezeře, kterou nesčeří ani nejmenší vánek, co všechno asi viděli. Zté ještě na začátku života, podotkl tiše a laskavě, když se o mě dozvěděl všechno. Já už se mohu dívat jen naspět, do minulosti, ale díky bohu jsem se vyrovnal s tím nejhorším. Zlé svědomí mě už netíží. Zlé Svědomí? Hm, jste překvapený? Nevypadáte zrovna na zlosina? Stiskl mi vroucně, vděčně ruku. A přece, přece jen, potřásl hlavou. Člověk ani někdy neví, jak a čím druhému vlastně uškodí. Víte, já jsem se kdysi považoval za náramného osvícence. Bouřil jsem ve škole ve jménu rozumu. Byl jsem totiž vysokoškolským učitelem. Na rozum jsem nedal dopustit, hlavně na svůj vlastní. Kde co jsem věděl, kde co jsem znal, proti všemu jsem vystupoval. Pak se jednoho krásného dne pár studentů, popletených mými proslovy, dalo strhnout k nepředloženostem. Smluvili se na atentátu, ale chytili je, posadili za mříže a odsoudili k doživotí. Samozřejmě moje jméno přitom padlo taky. A já, bouřlivák a osvícenec, jsem se zachoval jako zajíc. i na ramena a hurá za hranice. Umlkl a zadíval se soustředěně před sebe. Neodvážil jsem se ho rušit jediným slovem. Pak se zas vzchopil a zvedl hlavu. A tak mi zbyla svoboda a bolest v duši. Výčitky svědomí mě hnaly z místa na místo, z jedné země do druhé. Kolikrát jsem se už rozhodoval to radši skoncovat vlastní rukou. Možná jsem měl štěstí, že k tomu nedošlo. Možná tomu tak chtěla prozřetelnost. A když jsem se dostal k jednomu duchovnímu v Kensesu, který žil a působil v pustině docela sám a přece šťastný, pochopil jsem, v čem bych mohl najít štěstí já. Zase se na chvíli uzavřel do mlčení. Sepial bezděčně ruce a pokýval hlavou. Vracel se v tom okamžiku vzpomínkou do minulosti. Rozhodl jsem se, že půjdu mezi Indiány. Odčiním tady na těch ubohých lidech, čím jsem se provinil na jiných tam za oceánem. Já vím, co mi namítnete, že osud rudého plemene je tak jako tak spečetěn. Jsem si toho vědom, stejně jako vy, a snad právě proto chci dát trochu přátelství a útěchy tomu umírajícímu rodu. Je tak nadaný, příteli. Jen čas by potřeboval. A pochopení. Například toho mladého náčelníka jsem poznal tady. Skvělý muž má nesmírné vlohy. Kdyby byl synem nějakého evropského panovníka, stal by se z něho asi výjimečný vladař nebo jedinečná osobnost své doby. Bohužel, jeho osud bude osudem jeho rasy. Kleký Petra se znovu odmlčel a sklonil hlavu. Nebyl jsem mocen slova. Stiskl jsem mu němně ruku. Pochopil, opětoval stisk, potom pokýval hlavou a po chviličce tiše dodal. Viděl jsem, jak vás vinetů přitahuje. Možná, že právě proto jsem se tak rozpovídal o sobě, o něm, anebo snad proto, že mi dnes tak zvláštně divný pocit, jako na podzim, když začíná padat listí. Znáte to? Opravdu. Proč vlastně jsem to všechno začal vypravovat? Vám, neznámému člověku? Zadíval se s lehkým pokrčením ramen do dálky směrem k údolí, kde se v té chvíli objevily dvě malé postavy indiánů. Bylo to podivné. Vynořili se přesně za hodinu, jako by sebou měli nejpřesnější hodinky. A přesně v tom místě, kde jsme je spatřili naposled. Tentokrát však sebou přiváděli i své koně. Nechali je volně pást nedaleko našeho tábora a dál šli pěšky, stejně vážně a důstojně jako poprvé. Inčučuna se zastavil až před vrchním inženýrem. Ostatní Běloši se schromáždili v širokém kruhu kolem a s napětím očekávali, co bude. Jak se rozhodli moji bílí bratři? Kdy hodlají odejít? Otázal se Apačský náčelník. Bencroft, zmatený a poplašený, se rozhodl, že se pokusí ještě jednou vyjednávat. Uf, uvažovali jsme o tvých návrzích soukal pomalu ze sebe. Chceme vypravit ještě dnes posla do Santa Fe, aby tam oznámil, co žádáš. Až se vrátí, odpovíme ti na všechny tvoje otázky a přání. Nevymyslel si to špatně, uvědomil jsem si. Nežli by se i nejrychlejší jezdec vrátil ze Santa Fe, byli bychom s rozměřováním dávno hotovi. Jenomže náčelník neměl chuť prodlužovat nám příležitost k práci. Jeho odpověď byla krátká a strohá. Tak dlouho Inčučuna nebude čekat. Moji bílí bratři než řeknou i hned, co učiní. Mezi půlkruhem zeměměřičů a lovců se protlačil Rettler. Trochu se potácel a v ruce držel plecháč po okraji naplněný pálenkou. Přikolébal se až k oběma apačům a zablábolil. A já navrhuju, ať si s námi indiáni připijou. Když si připujou, tak půjdem, jinak ne. Ten mladý muž může začít. Tady máš ohnivou vodu, vinetů. Natáhl ruku s plecháčem. Mladý apač ustoupil o krok s jediným odmítavým posunkem ruky. Cože? Ty se mnou nechceš pít? To je urážka, rozumíš? Tady máš ty, prokletá, rudá kůže. Olízej se, když se mnou nechceš pít. A než mu v tom mohl kdo zabránit, vychrstl plecháč pálenky Apačovi do tváře. To je pro každého indiána neodpustitelná pohana. Něco takového vyžaduje potrestání hned na místě. Viděl jsem, že Vinetů na okamžik strnul. V zápětí zasadil ničemovi ránu pěstí, až se zapotácel a klesl k zemi. Opilý retler se těžce zvedl a chvíli se zdálo, že se chce na mladého indiána vrhnout. Ale nakonec si to rozmyslel, jen výhružně zabrčel a odpotácel se zpátky k vozu s kořálkou. Vinetů si otřel hřbetem ruky otřísněný obličej. Jeho tvář zůstala jako z kamene. Jediné hnutí svalu neprozrazovalo, co si mladý a pač myslí nebo co cítí. Ovládal se stejně dokonale jako jeho otec. Inčučuna se táže ještě jednou a naposled, ozval se hlas jeho otce. Opustí dnes bílé tváře údolí? Nemůžeme o tuto dejít, řekl Bencroft. Opustíme je tedy my. Od této chvíle však mezi námi není mír. Bylo mi zoufale. Chtělo se mi hlasitě křičet a vyzvat indiány i bělochy, aby si ještě jednou sedli a domluvili se. Chtělo se mi navrhnout rozumnou dohodu. Ale bylo by to zbytečné. Ti tři kráčeli ke svým koním a nebyli už ochotní poslouchat nepřesvědčivé řeči bělochů. Ze zadu od se ozval Retlerův opilý hlas. Jdete k tak vy rudí psi, ale za tu ránu pěstí mi zaplatíš. Blesku rychle, mnohem rychleji, než se dalo od opilého člověka čekat, strhl z vozu ručnici a namířil na mladého apače. Vinetu stál na volném místě, kde poskytoval ničemovi dokonalý cíl. Ozval se výstřel. A současně, ne, zlomeček vteřiny předtím jsem zaslechl výkřik Kleký Petry, který se vrhl tělem před apačského bojovníka. Pozor, Vinetu, stranou! Kleký Petra se otočil kolem své osy, chytil se pravicí za prsa, několik okamžiků vrávoral sem a tam a nakonec padl k zemi. V témže okamžiku klesl i Retler. Vrhl jsem se k němu, zasáhla ho moje pěst, ale právě o těch několik rozhodujících drahocených vteřin pozdě. O několik vteřin, které stály zbytečně lidský život. Kolem dokola se ozývaly výkřiky zděšení a zavládl zmatek. Jen oba apačové ze sebe nevydali ani hlásku. Rychle přiklekli ke zraněnému a prohlíželi jeho ránu. Retler Zasáhl kleký Petru zřejmě do srdce. Nešťastníkova prsa byla zarudlá tryskající krví a obličej se rychle pokrýval smrtelnou bledostí. Vinetu si položil jeho hlavu do klína. Bez hnutí brvou se díval do tváře umírajícího. Kleký Petra pomalu otevřel víčka. Když uviděl Vinetu a přelétl jeho tváří spokojený úsměv. Vinetu, šíja, v, vinetu, vinetu, ach můj, synu, vinetu, zašeptal. Jeho oči chvíli bloudily kolem, potom mě spatřil, pokynul lehce rukou, přistoupil jsem blíž a chopil ho za téměř bezvládnou pravici. Zůstaň, zůstaňte mu věrný. Vy a on pokračujte v mém díle, v přátelství bílých a rudých. Zdálo se, že každé slovo ho nesmírně namáhá, ale v očích měl výraz hlubokého smíření. Jeho ruce se křičovitě zachvěly, z rány vytryskl prout krve, hlava se zvrátila dozadu. Kleký Petra byl mrtev. Vinetu mu položil s největší něhou a opatrností hlavu do trávy. Viděl jsem, že přivřel víčka, než se otočil stázavým pohledem k otci. Inčučuna stál nad nimi nehybně, všechny rysy tváře napjaté bolestí. Vrah leží tam. Srazil jsem ho, řekl jsem tiše. Můžete si ho vzít. Ohnivá voda. To bylo jediné slovo, který apačský náčelník vyslovil. Ale kolik v něm bylo pohrdání, kolik v něm bylo opovržení. Já... já nesouhlasím, já... já chci být vaším přítelem. Půjdu s vámi, vydralo se mi zertů. Blábolil jsem celý zničený tím, co se stalo. Plivl mi přímo do obličeje. Prašivý pse! Ty placený zloději půdy, ty smrdutý kojote, opovaž se udělat krok s námi, inčuču na tě rozdrtí. Sklonil jsem bezmocně hlavu. Co jsem mohl dělat? Nebyl jsem snad vetřelec, který si nezaslouží nic než plivnutí do obličeje. Co jsem mohl apačům namítnout tváří v tvář mrtvému kleký Petrovi? Díval jsem se zahanbeně a bezmocně na ty dva kteří rychle vyzvedli mrtvé tělo na koně a obratně je tam připevnili. Vyskočili do sedel a pomalu, podpírajíce ze dvou stran bezvládné tělo kleky Petry, odjížděli směrem k lesu. Bez jediného slova výhrůšky, bez jediného slova o pomstě. Jen na kraji lesa, než zajeli do houštiny stromů, se po nás ještě jednou mlčky otočili. Bylo to horší, než kdyby nám přísahali nejstrašnější pomstu. Míšerná záležitost, vydralo se těžce se mu Hawkinsovi ze staženého hrdla. A ten padouch, nasátý pálenkou skrz naskrz, jako houba se ještě válí tamhle pod vozem. Řekněte mi, co máme s takovým darebákem dělat. Neodpověděl jsem. Nevěděl jsem, co odpovědět. Osedlal jsem si koně, vyhoupl se do sedla a hnal se tryskem z prérie, jen abych byl sám, sám, sám. Nechtěl jsem vidět nikoho z těch lidí, toužil jsem zůstat o samotě a zbavit se toho strašného zážitku. Vrátil jsem se k smrti zemdlený teprve pozdě večer. Tábor jsem však už na místě nenašel. Přemístili ho na kraj lesa, docela blízko k místu, kde ležel odvlečený grizly.